podtrženo, sečteno a Jaroslav Plesl. Dobrý den. Dobrý den. Pane šéfredaktore, to se dějí věci, co po volbách? Neuvěřitelný. Neuvěřitelný. Jdeme na to. Pokračuje to v super tempu, jako před volbama. Bez roušek a příliš mnoho lidí. Video usvědčilo mináře z porušení pravidel. Toto je sága neskutečná. Co si o tom myslíte? No je to úplně absurdní divadlo. Lepší než od Václava Havla. No, nevím, jestli toto bylo to nejlepší přirovnání. Ne, bylo to přesně. Jo. Tak prezident, český prezident, prostě. Proč to? Veliký smysl pro drama. Proč to pustili ven? No tak pustili to, protože se objevily dohady o tom, že ten podpis prezidenta je sfalšovaný, ne? Jestli se nemýlím, tak se to probíralo horem dolem. Policie, vyšetřování, všechno probíhalo a tady je jasně vidět, že prezident má v ruce propisku a něco tam teda načmáral. No a máte pocit, že toto má ještě kam pokračovat? No, bude ještě něco? To má určitě kam pokračovat, protože odvolávači prezidenta nebo odebírači prezidentských pravomocí potřebují dosáhnout svýho, chtějí dosáhnout svýho, takže to pokračovat bude. Taky když teda prezidentův podpis je zřejmě pravý, tak se řeší roušky. No jasně, no. A co byste tak typoval, že si v této chvíli říká ten pan Vystrčil? Já myslím, že nic. Jako cestou na Nuselák, když co? Maličku. Jako co tam myslíte? Vy si myslíte, že má nějaký vnitřní hlasy třeba, nebo? No ne, já. Že tam probíhají nějaké myšlenkové pochody? Tak ten šel do toho úplně natvrdo. A ten tak natvrdo letěl na Tchajvan a prohlásil se a Tchajvan se udělá cokoliv. Takže tomu je to úplně jedno. Já myslím, že jo, no, že to je takový lumík, směřuje k útesu a skáče. A jako je za ním někdo? Je za ním nějaká ta parta těch, nevím, dalších senátorů? Nebo? Já myslím, že ne, že je to ryzí přesvědčení a víra ve správnou věc. To je nejsilnější motivace, nic silnějšího neexistuje. Mm-hmm. Strčeli z Vysočiny, ne, tak ryzí člověk. Bude se teď někdo někomu omlouvat? Co myslíte? Nebude. Ne, to se ne. Ne, tady se neomlouvá. Já si myslím, že se nikdo omlouvat nebude, že jestli se prezident vrátí z nemocnice, tak ani na žádné omluvy nebude čas, protože mluvit bude prezident. Jo. No tak. Toho se trošku bojím právě. Já myslím, že mnoho lidí se toho bojí. No, ale na tom videu mi teda přišel jako člověk, který leží v nemocnici, možná má něco na uklidnění, ale přišel mi úplně v klidu. No tak z těch několika sekund, které jsme viděli a mohli jsme slyšet pár slov, tak mluvil celku koherentně. Chvilku mluvil německy, jestli se nemýlím. Byl to takový. Ne, on tam řekl německé přísloví nebo něco. Ano, ale mluvil německy. Mluvil německy. No, a mrkal na předsedu poslanecké sněmovny, ne, když říkal, takže já podepisu nejzazší termín, to znamená, že smysl pro humor ho evidentně neopouští, no tak jestli má nějaký interní problém a ten problém je odstranitelný, no tak si myslím, že tak do měsíce promluví. Pane šéfredaktore, chybí vám něco na té fotografii, když ji takhle vidíte? No, taková zkouška, tak, takový kvíz vlastně. Co vám tam něco chybí? No tak ano, měli by mít. A tak roušku už jsme probrali. Roušky, no. Takhle někdo, jestli vám tam chybí někdo, tak to řeknu. No tak chybí tam ještě mluvčí Ovčáček. No ale Vít Klusák tam chybí. A Vít Klusák tam chybí. Ne, Vít Klusák si to prostě jenom nastříhá do filmu. Jo, ten to tam stříhne. Teď tady materiál už má. Proč by tam chodil, to je pravda. Přesně tak, to natočil kameraman Jiří Ovčáček. No já jsem teď zvědavý, co kolem toho vyleze, protože určitě někdo řekne, že to je buď to animovaný celý, nebo že to bylo natočený už na jaře, nebo že ten Zeman není pravej, že tam leží Jablonský namaskovaný, nebo něco. Něco já bude. Myslím, že jediný, co se může stát, je, že teď prostě nějaký státní zástupce s příslušnou
s příslušnou gestcí nechá zatknout vrchního velitele ozbrojených sil? To bude, myslím, adekvátní pokračování celé té frašky. Skončí Zeman v kriminále. Jedeme dál. Redaktor Hošek, který kolegyním z redakce zasílal fotky penisu, se veřejně omluvil. A považte, sám Kalousek ho pochválil. No to je velký. A jestli už Kalousek někoho pochválil. No, ty to, Hošek je kamarád, no tak, tak je to, Hošek je asi prase trošku, ale je to ale kamarád. Co je na tom? Pošlete fotku, tak Bůh ví, dá si někde tři piva. Je přece úplně jedno, ne. Posíláte fotky? Posíláte fotky? Ještě nepřišla nikdy žádná. Ne, já jsem ještě nedostal. No tak posíláte, vlastně mám na tom, no neposílám, ale... No ne, možná jako vyžádaný fotky, jako... Třeba. Ani to. Ani to ne, jo. Ani to. To posílají lidi, kteří se mají čím chlubit. Jo, jasně. Decentně, ale víte, že se z toho takhle rozmázlo. Mně je milýho pana Hoška, líto trošku. No. Bůh ví, koho to byly fotky ve skutečnosti. Ale tak asi je tam nějaká trošku jako porucha, nebo nějaký prostě zbytnělý libido, nebo něco tam být musí, že jo. Tak vždycky, když má někdo nějaký takovýhle problém zdravotního typu, protože tohle je jako zdravotní záležitost, tak člověk má tendenci, že mu ho je líto. Ale ten dvojí metr je samozřejmě, zkuste si představit, Ksavere, kdyby tohle udělal třeba Okamura. Jo? Kdyby prostě vyšlo najevo, že Okamura novinářkám posílá fotky svého penisu. Co by se dělo? Jako, jak by to vypadalo v Česku? Všichni by řešili jenom to, že Okamura je prase, všude by prostě před jeho barákem s tím rourama by stál štáb České televize a jenom by říkal, ty prase, proč posíláš fotky? Budete spolupracovat Kalousek s policií. Kalousek by říkal, takový prase nesmí být v parlamentu, ale Hošek je kamarád, patří do správné party a Kalousek ho pochválil. Feri je taky kamarád, čo? Feriho se taky zastávali, protože je to kamarád. Mimochodem všiml jste si, že oni mají takovou zvláštní, že se ptají všech okolo toho mináře, jo? Protože nevědí, co se mají zeptat. Tak dotaz Friedrichová, takový ti. Budete spolupracovat s policií? Co to za dotaz? No, jo, no. No tak... Co čekají, jako nebudu, nebo ne? Ne, uteču do Karibiku asi prostě a vykašlu se na to. Já jsem to tak... No, a teď vy jste ten šéfredaktor, že, pane Plesle? Nedej bože, já nechci nic přivolávat, jo. Ale taky tam máte spoustu lidí, vlastně... v redakci, a kdyby se něco takového provalilo u vás, prostě tak co Mladé frontě, jak byste to řešil? Naše lidi mají potlačený libido, protože tak strašně pracují, že vůbec nemají na sexuální věci čas. No kdyby náhodou se tam utrhnul někdo. No asi bych to na rozdíl od kolegů v Seznamu řešil mnohem dřív, než po půl roce. No já vím, ale tak pokáral byste toho člověka, nebo byste ho pochválil jako pan Kalousek, poslal byste ho na léčení, ten pan Hošek se půjde léčit kvůli takovéhle blbosti. Ne, já bych se především bál a to teda nechápu, že se nebojí v Seznamu, že ty holky, které dostávaly ty fotky, že budou chtít třeba nějaký odškodný po Seznamu. To přijde. Tak bylo by to rozumný, bylo by to přesně podle toho scénáře, který tady ta pokroková média, jako je Seznam, prosazovala mnoho měsíců a let, takže jako z toho bych měl obavu, že někdo zažaluje naší firmu a bude chtít nějaký odškodný, to znamená, že samozřejmě toho člověka se zbavíte a distancujete se od něj. Vy byste se ho zbavil jako šéf? No tak jasně, to nejde. Za poslaný penis? No, nejde prostě posílat takové věci. Nejde, jako nejde. Možná v Seznamu, nebo u Kalouska to jde, protože Hošek je kamarád, ale prostě nejde, jako to nejde. To je tak strašný prohřešek. No tak já nevím, vy každou chvíli pošle někdo nějakou kravinu a to takhle vymáznu. No, tak zkuste představit, že jste mladá holka prostě a teď tam je jako... jak se to teď říká, respektovaný redaktor Hošek, prostě autorita, kapacita, expert na Británii, fotbal a posílání fotek přes WhatsApp, tak oni prostě říkají, tak jednou bychom chtěla být jako pan Hošek a teď najednou, bum, přistane tam ten pindour. To musí být jako strašný, ne? No tak to nechcete jako ve firmě. Aha, tak já mám možná...
Mně by to bylo jedno. Vám já, co mě nezajímá, vy jste to mažu. Otrlej prostě, vy otrlej, jste strašně ciny. Otrlej, vy jste otrlej. No a teď ho pochválil ten pan Kalousek, mě úplně vyrekli slzy, jak to jsem přežil, protože on je tak spravedlivý. Je velkorysej. Velkorysej a měla by to být nějaká cena jako. No, měl by to být předseda vlády, stejně to vláda je jeho, tak proč já nevím, proč se nestane předsedou vlády. Ne, je to tak. Jedeme dál. Více plynu do Evropy je potřeba jednat s Gazpromem, vzkázal Kreml. Víte co, on se tak hraje teď ten. Vidíte to někdy v té televizi, ten Putin je tak na koni, jak nikdy nebyl. Tak jasně, protože ví, že za svůj plyn dostane daleko víc peněz a drží kohoutky. Tak on je úplně v ideální situaci před zimou. No ale on hlavně říká na těch tiskovkách, no my jste to viděl, my vám dáme plyn. Ale vy se tam domluvíte mezi sebou, z toho má srandu. No má z toho srandu, ale to vždycky z toho měli srandu, protože věděli, že ten plyn drží oni. No jak to dopadne? My tady teď máme tu protiruskou, protikremelskou frontu, což mu jedno nebude. Tak on možná se může podle toho zařídit trošku, ne? Určitě, ale Rusové si zakládají na tom, že jsou v téhle oblasti spolehlivý partner, takže oni budou minimálně verbálně dodávat plynu, kolik je potřeba, no a pak uvidíme, když bude velká zima, stane se třeba nějaká nehoda na plynovodu nebo něco podobného, kdo bude mít plyn. Já nevím, jestli bude třeba ministrem zahraničí pan Kolář, starosta Prahy 6, člověk, který sundoval Koněvovu sochu, tak ten jistě v Moskvě bude mít spoustu diplomatických partnerů, s nimiž to vyřeší a Rusové hned ty kohouty otevřou. Ale ten nemůže být ministrem. Proč by nemohl? Sundal, to není hráč, sundal Koněvovu sochu a pak se zesral strachem, pane Plesle. Ten byl zalezlej někde a měl pocit, že ho chtějí otrávit novičokem. A třeba od té doby ve sklepě měl periskop, díval se, jestli už mu nesou rohlíky, takhle. Nebo jeho táta může být ministr zahraničí, ten to taky s Rusama umí. Jo. A ten to umí s Českou televizí. Ten to umí s Letschins. S Letschins. Všiml jste si jedné důležité věci, promiňte můj bulvární přístup. On nám kluk přibral trošku? No jo, no tak někomu se ten metabolismus s postupujícím věkem nezrychluje. On má bradičku, něco mezi mnou a Zemanem. No, to už máme. Všichni máme no, bradičky. Vy jste pořád Jura, všichni ale máme bradičky. No, jestli teda nepřibral, no, má se dobře asi. No, trošku vlásky vypadaly. No, tak já, kdybych byl v jeho pozici a podíval jsem se na to, co se děje ve světě, tak strach by se měl asi jenom z Číny, z ničeho jiného. Je pravda. Jedeme dál. Interview plus, jo. Ve volbách jsme vykrváceli, vidíte? Sympaťáka, na tom, aby demokratické strany porazily Babiše, shrnuje Michálek. A v té větě úplně všechno. Oni vykrváceli. No vykrváceli, ale vykrváceli proto, aby měli starostové a nezávislí 33 poslanců. To je jediný důvod, proč vykrváceli. Neříkejte mi, pane Plesle, že vám není líto těch lidí. Michálka. Oni to oddřeli. Ne, oni to zaplatili. To ještě horší. Chodil s tím ruksakem k metru každý ráno, no. Poledne, večer, rozdával letáčky. No, ne, strašný, úplně strašný příběh. Já se jim divím, že to nechápali, že jdou do koalice prostě s klonem KDU, ČSL, že to podle toho dopadne. To bylo jasný, jak to dopadne. Myslíte, že podrazili s tím kroužkováním ti starostové? Nepodrazili, teď úplně stejně mohli se nechat kroužkovat. Oni se dohodli, že nebudou provokovat ke kroužkování. No tak se dohodli, že nebudou provokovat a teď má stan 33 poslanců a oni mají 4. To je fantastický. Ještě to zaplatili ze 2/3. Je to ostuda? Ne, je to důkaz o jejich brutální naivitě, nezkušenosti a je super, že to tak dopadlo, protože takhle naivní a nezkušení lidé prostě nemají přebírat moc. Přežije to Bartoš? No, těžko říct, ale pokud má ta strana přežít,
tak to nemůže přežít Bartoš, protože za to nese politickou odpovědnost. Tady oni tady 4 roky běhali, prostě všechno, politická odpovědnost vlády, politická odpovědnost ministrů, politická odpovědnost každýho, a teď vlastně úplně neškodná situace, protože vlády se to v podstatě netýká a politická odpovědnost nula. No, takže podívejte se, tady je zádumčivý na fotografii, tady už mu to dochází. No, já nevím, jestli mu to dochází. Dochází. No, nejsem si jistý. Já to tam cítím. No, já se viděl ministrem spravedlnosti, tak uvidíme. No. Tak, teď, pane Plesle, se pozná, jestli umíte předstírat zájem, protože víte, co je startovač? Startovač, no asi je to nějaký server na vybírání peněz na zajímavé projekty. Na zajímavé projekty. Já to tady chci ohřát, a když k tomu nic nebudete mít, tak to řeknu, protože se snažíme získat peníze na mobilní studio. A jak bude velký? No, taková větší dodávka. Jenom dodávka vám stačí, jo? Prima má nějaký volný autobus, ne? Oni s tím objížděli republiku. To, ta doba už je pryč. Přichází čas zkracování, jste postřiženi. Jo. No, tak no a v tom se bude, s tím se bude jezdit za občany. Takže dá se hlas lidu. Takže vy budete mít mobilní studio a budete objíždět republiku a tam budou k vám lidi chodit a vy tam s nimi budete mluvit o tom, co je zajímá. Jo? Ano. No, to je super. Mimo jiné. A teď koukám. 2 miliony 800... To je asi, předpokládám, hlavně vybavení té dodávky, ne? No, to technika, abyste mohli nahrávat. Ona už stojí v Německu celá, jo? Takže takhle to je. Dá se koupit hotová sakum práska. Ano, je tam i střižnička. A tohle je aktuální teda? 370 tisíc? No. 23 dní dokonce, no tak já si myslím, že to máte velkou šanci na to vybrat. Taky se to začíná myslet, že by to mohlo. Spousta lidí bude chtít se na vás podívat a popovídat si a s váma. Pojedete někdy, jako, že byste přišel do dodávky na povídání? No záleží, kam pojedete. No, k vám před redakci třeba. Jo, tak to my vám studio půjčíme u nás. To jo, vy máte vlastně. Když pojedete na Smíchov, můžete si půjčit studio. Ne, to chce někam daleko, to je samozřejmě to bude zajímavější. Protože Praha mluví pořád. Ale zbytek republiky moc slyšet není. A to je to, proč jsme to. Já vám rozumím. No, tak já doufám, že to je ten záměr. Já doufám, že se vám to podaří, protože záměr je výborný. Tak přátelé, i pan Plesl to pochválil, teď už zbývá jenom se s tím poprat. Tak, testy kontrolovat nechceme, brání se hospočtí. Někteří budou nová nařízení bojkotovat. Prosím vás, toto mně přijde, pane Plesl, tak divný. Proč se to vždycky odehrává v těch hospodách? Když jsou tady obchody, fabriky, služby, všelijaký. A hospoda je centrum českého společenského života, ne? Už dávno ne. Jo. Ne. Tak co je teď teda centrum českého společenského života? Facebook. Jo. A vás, intelektuálů? Na Facebooku se nedá chlastat. No jasně, no. K tomu si musíte to domů. Ale já mám pocit, že to teď hrozně rozdělují lidi, tohleto? No hele, teď budeme mít novou voňavou vládu, ne? Která ví, jak se má covid řešit, tak já předpokládám, že budou mít obrovský ucho, kterým budou naslouchat živnostníkům tohoto typu a společně najdou řešení, které bude přijatelné pro všechny, protože oni přece vědí, jak se má covid řešit, tak aby byli hospodští spokojení. Tak já si myslím, že na Vánoce to bude vyřešený. Byl jste teď poslední době někde v zahraničí? Byl jsem v Itálii, jsem byl. Jak to, jel jste přes Rakousko určitě? Neletěl jsem. Jo, letěl jste. Protože čtu, že v Rakousku to funguje perfektně. Funguje to perfektně i v Itálii. Fakt jo? No jo, tam se kontroluje jako život. Takže jste přišli do restaurace? Neustále jsem ukazoval Green Pass, prostě pořád ho chtěli vidět. A kdo? No samozřejmě hospodský. Servírka? No tam stál prostě personál před vstupem do hospody a musíte ukázat Green Pass, jinak vás do té hospody prostě nepustí. Itálie, teď víte, jaký to tam bylo. Itálie měla spoustu mrtvých, do dneška jsou vyděšený. Tam jsou pořád plexiskla, pořád jsou tam gumové rukavice, všichni používají tu hygienickou pastičku a je to opravdu jako velmi přísně kontrolovaný. No a váš názor, tady byste to zavedl, tak jak je to v Itálii, jak jste to viděl? Já si myslím, že to ničemu neškodí, že prostě je to správné opatření a myslím si, že hospodský, který říkají, že to kontrolovat nebudou,
si pak koledujou o to, že i ta nová vonavá vláda bude muset udělat úplně stejné opatření jako ta stará smradlavá vláda. A bude to muset zavřít, protože jestli tady budeme mít za 14 dní 12 000 nových, jestli tady budeme mít Deltu plus, jestli začnou lidi zase umírat, tak prostě té vládě nezbyde nic jiného a hospodský se dostanou do úplně stejného střetu s vládou, jako se dostali s tou minulou vládou. To prostě, COVID je jenom jeden. Jenže pane šéfredaktore, je vám jasný, že tím pádem spousta lidí vůbec nebude mít přístup do hospody? No, tak budou mít přístup, jako to dělali minule, ne? Tak budou chlastat doma zase. A posílat penisy. A posílat penisy z nudy. To může být tím totiž. Může, no. Může to být tím, že... On se ten hošek nenechal očkovat. Nemůže ty do hospody. Bylo by bytí sociálního typu. Ano, tak prostě začali fotit. Tak jo. Jsem rád, že jste přišel. Já jsem rád, že jste mě pozval. Těším se na příště. Já taky. Naschledanou. Naschle. Jaroslav Plesl a podtrženo sečteno.